to i hraju. Co máš v tom světě nejradši? Nejradši mám celý to své království, protože vlastně já si stavím... Toto je Jirka Král. Město Hovor s Wi-Fi. Já jsem neúspěšný ten hrad, který jsem právě jako se snažím dokončit a snad už ho brzo i dokončím. Já stejně nevím, co na tom ty lidi mají. Začalý hry jsou jen ztráta času. No si vedle jasný. No počkej, Minecraft slouží i k učení na některých školách. Co je to ta education verze? Education verze je vlastně úplně klasický Minecraft, jenom se tomu říká tak, protože se to používá ve školách. Děti vlastně ve školách hrají Minecraft, ale za asistence učitele, který se jim snaží vysvětlit to, jak to funguje a snaží se nalézt třeba k tomu, aby si něco, co za ně reálně něco tam právě, se toho Minecraftu jim jakoby zlepšovat fantazii a tvořivost. Je něco, na které si říkal, ten Minecraft měl dávat jako pozor? Určitě si dej pozor na creepy, což je dost nepříjemná postava v Minecraftu. A pak si dej pozor na ostatní hráče, kteří se třeba se budou chtít pokračovat. A ty děláš, aby se tím ubránil? Já se jim ubránit asi nemůžu, protože mě lidi docela takhle jako poznávají, které se už neznají. A to funguje tak, že každý chce uškodit někomu, koho zná, aby právě si připadal jako lepší, takže já jediný, co nezbývá, tak je vyčítat a jsem vyhnout a ani to nejde. Hraješ Minecraft? Jo, už takovou další dobu. Ale kam to má nebo server? Já tak tam hlavně, ale jinak právě. A proč myslíš, že je Minecraft tak populární? Jsou tam kostičky, často tam dělá cokoliv, jak to bere každýho. No tak myslím, že pár lidem na začátku se líbily kostičky, že se tam dá vytvořit úplně cokoliv, ale všechno ostatní, že to byla jenom móda a každý to chytlo. Tak co, Verčo? Dobrý, ne? Uznávám, že je to fajn, ale neměli bychom zapomínat chodit ven.